Zdravím, dámy a pánové, v dnešním videu jsem přežil 100 dní Minecraft Skyblocku. Každopádně vám chci ještě na začátku tohoto videa strašně moc poděkovat za 2000 odběratelů, vážím si toho, jo a díky. Budete mít za tři cíle, první získat full dia, druhý zabít Ender Draka a třetí vidra a postavit beacon. Ale teď moment, přece jsem na Skyblocku, jak tady mám sakra zabít vidra, získat full dia a ještě Ender Draka. No tohle je takový trošku upravený skyblock, kde je několik ostrovů a na každém něco najdu. Ku příkladu je tady ostrov, na kterém jsou věci z vesnice, pak je tady ostrov, na kterém jsou věci ze savany, pak je tady ostrov, kde je vidro, pak je tady nedrovej, kde můžu najít netherite. Třeba je tady manča, kde můžu najít dia a tak dále a tak dále. A tímhle způsobem se to tady budu snažit úplně dohrát. Taky tady mám takový vedlejší cíl, a to postavit si nějaký dům a zvětšit ostrov, abych mohl začít pěstovat stromy ve velkým. Jo a můžeme na video. První dva dny jsem si vzal věci samozřejmě z truhly, vytěžil strom, zasadil nový, vybouníloval je, udělal cobblestone generátor, natěžil trochu koblu. Taky jsem se kouknul pod ostrov, zjistil jsem, že dole je bedrock, že nemůžu spadnout, co se mi ulevilo. Pak když už jsem byl připravený, tak se šel na druhý ostrov. Na druhém ostrově jsem našel spawn angy se zvířatama a nějaký ty fence. Postavil jsem ohrádku. Nebylo tam dost fenců, takže jsem chtěl dělat své a dal jsem tam slepice. Tak jsem šel na další ostrov, je to byl nějaký dům. Našel jsem tam postel a česku s nějakýma blokma, pecí, který tam byly, nic nebylo. Tak jsem si řekl, přece už to půjdu stavit rovnou k Minecraft. Tak jsem se na to připravil pořádně a šlo se stavit směrem k Minecraftu. Osvětlil spawnery, aby jsme tam nespawnali pavouci a šlo se trochu těžit. Tak jsem dal vypíkat, udělal si iron věci. Tak jsem několik dní afkoval, načižil jsem tam pořádně koblu, abych ten ostrov využil na maximum, protože pochybuju, že nějak využiju ten ostrov s Minecraftem. Udělal jsem si schody nahoru, to je ten akácový ostrov, byl trošku výš a šel jsem se tam dostavit. Jakmile jsem se tam dostavil, tak jsem zjistil, že tam je nějaký jídlo. Obaral jsem ho teda ne, všechno jsem na to neměl místo a šlo se na další ostrov. Teďka na stounový ostrov. Rozhodl jsem se, že ho celé vytěžím, aby jsem už o stone neměl nouzi. Našel jsem nějaký uhlí a železo. Pak jsem přišel podle to jídlo, který jsem tam nechal. Nějak jsem si uspořádal ostrov. A šel se na další, tentokrát na Nether. Našel jsem tam věci na spawnutí vidrovose, 4 debrisy a nějaký ty diamanty. Udělal jsem si Netherite ingot a šel se na Soul Sandový ostrov. Na tomto ostrově jsem našel jenom nějaký spawn egy na moby, takže ty asi spawnovat nebudu úplně. A šlo se na poslední ostrov s endportálem. Tam zabil jsem ještě silverfishky. Našel jsem tam nějaký perly v česce. A taky jsem tam našel spoustu knížek, enchantovaný jabka, kovadliny, lahvičky, se to máte, abych si udělal prostě ty nejlepší věci. Jinak přísahám, že tyhle věci jsem tam nedal, ty už byly v té mapě, abyste si nemysleli, že se tady dávám věci, jaký chci. A pak dělám jako, že jsem překvapený, nedal jsem je tam, byly už na začátku mapy v tom, aby jsme si to takhle ujasnili. No, tak jsem si udělal full dia, enchantoval jsem se, udělal jsem netherrightový meč a šlo se na enderdraka. Teď byl docela napínavý, abyste trošku prožili se mnou, tak vám ho tady se nějak pokusím dodabovat, protože samozřejmě ten fight jsem netočil se zvukem. Tady se musím přiznat k jedné věci. Neměl jsem šípy, tak jsem si jeden šíp dal, abych měl v té infinity. Snad se na mě nezlobíte, snad to tak moc nevadí.
Chtěl jsem zničit věže, zase jsem klasicky trošku riskoval a dával watermarkety, i když jsem věděl, že můžu umřít. Vystavil jsem se na velkou věž a sestřelil ty menší. A šel se střílet po drakovi. Pavrotře mu celkem damage dával, Sharpness 4 mu dávala ještě větší, takže s drakem byl za chvíli amen. Tak jsem se vydal hledat NCPy. Nemohl jsem dlouho žádný najít, tak jsem použil magický příkaz lomeno locate NCPy a zjistil jsem, že se tu očividně NCPy nenacházejí. Tak jsem se vrátil zpátky, rozhodl jsem se, že rovnou udělám to vidrbuse, abych měl všechno pohromadě. Vzal jsem ho a šel jsem s ním do endu, protože přes sezonu bude na skyblocku. Vidrbus byl spawnutej. Teď už jenom zabít, těžší čas. Já se vám tady zase pokusím ten fight nějak nadabovat, aby jste prožil se mnou. Vyučil jsem teda hodně zlatých jablek, které do mě furt střílel. Šel jsem do něj mezi klukem, aby se mnou dostal, aby šel k zemi a už se nehýloval. Chvilkama jsem fakt myslel, že umřu, že jsem jedl ty zlatý jabka. Taky to šlo i na enchantovaný zlatý jabko. Jsem ho musel sníst, no tak jsem ho sněl. Bylo mi trošku líto, že jsem ho teď využil takhle, ale aspoň třeba ho využil k něčemu důstojnému. A vedr byl mrtvej. Šel jsem ještě na nějaký obsidian, aby si mohl udělat ten beacon. A udělal jsem si beacon. Samozřejmě na skyblocku nemám kde sehnat žádný bloky z ničeho, takže mě omluvte, ale načítoval jsem si Iron bloky 9 konkrétně. Tak mě omluvte, vím, neměl bych takhle podvádět, ale chápete, na skyblocku, jak se můžu udělat beacon. Sakra, i na tomhle upraveném to nejde. Tak jsem ho postavil a rozhodl jsem se, že půjdu stavět můj dům. Stavba probíhala dobře, dům se rýsoval, chtěl jsem udělat takovou chalupku. Dům nakonec vypadal celkem k světu. Jo a tohle co bude značit 100 dní na skyblocku všechno. Další díl už asi dělat nebudu, jedině pokud byste o to právě fakt zájem. Chápu, že na skyblocku už toho není moc co dělat, takže to úplně na další pokračování nevypadá. To vypadá fakt jenom na takovou jednorázovou věc, tady ten skyblock. Jen jsem skyblock už hrozně moc dlouho nehrál, tak jsem si to chtěl takhle zkusit a zavzpomínat. Naposledy jsem ho hrál, když jsem ještě hrával Minecraft na mobilní verzi. Jo, ještě tady na konci vám děkuju za ty 2000 odběratelů. Je to, nebudu říkat úplně neuvěřitelné číslo, protože jsou tady i větší čísla, kterých můžem dosáhnout, ale pěkný číslo to je, hele. Jo, nezapomeňte like a odběr, protože spoustu lidí, co kouká na mé videa, nemá odběr, takže ho můžete dát, fakticky si za to zloby nebudu. Ale zatím, čau.